Astronomie. Indonéština. Astronomi. Bahasa Indonesia. Merkur. Merkurius. Venuše. Venus. Země. Bumi. Mars. Mars. Jupiter. Jupiter. Saturn. Saturnus. Uran. Uranus. Neptun. Neptunus. Pluto. Pluto. Slunce. Matahari. Měsíc. Bulan. Planeta. Planet. Umělá družice. Satelit. Hvězda. Bintang. Galaxie. Galaxie. Vesmír. Alam semesta. Sluneční soustava. Tata Surya. Mléčná dráha. Bima Sakti. Černá díra. Lubang hitam. Mlhovina. Nebula. Meteorit. Meteorit. Velký třesk. Ledakan dahsyat. Kometa. Komet. Souhvězdí. Rasi bintang. Zatmění slunce. Gerhana matahari. Zatmění měsíce. Gerhana bulan. Světelný rok. Tahun cahaya. Oběžná dráha. Orbit. Kvazar. Kuasar. Nezapomeňte odebírat náš kanál. Jangan lupa subscribe channel kami.